Čau Peťo, potřebuju fotovoltaiku i čerpadlo. Čau Honzo, jasně, montujeme i čerpadla, všechno komplet, včetně dotace. My taky chceme ušetřit na spotřebě, co proto můžeme udělat? Moment, hned jsem u vás. Instalace elektrárny od nás je hračka. Na Valašsku je nádherně. Společně můžeme tu krásu zachovat a využívat energii přímo ze slunce. Fotovoltaické elektrárny pro vás firma Solary Valmes instaluje po celém Valašsku. Podpořte investicí do obnovitelné energie rozvoj regionu a vytvářejte s námi lepší budoucnost. Solary Valmes. Energie pro každý den.